No a my si k těm jednotlivým něco řekneme. Nejdříve si je představíme celkově, kdo bude na čem startovat a potom si k některým něco řekneme. Barbora Kloubková pojede na koni Orisa. Oryně Lukinskou pojede Andrea Pašková. Nugát Kinský a Libuše Půlpárová. Mira Velkinská a Andrea Maďová. Kuntája a Leona Hejlová. Taru pojede Iva Hejlová. Lady Jana Březinová. Ano, Lady Jameská s Janou Březinovou a Livita Skinský s Lenkou Maršálkovou. Takže to je sestava drezurní čtverelky. A teď něco dopodrobná o této disciplíně. Ano, tady třeba zrovna máme na pořadu Lady Jameskou, tak si a koní v České republice a zahraničí. Na národních přehlídkách koní kinských získala posud dvakrát třetí místo. Zúčastňuje se drezurních soutěží se svojí chovatelkou a jezdkyní Janou Březinovou. Tak a již tady máme také děvčátka, ano, první teda jede Tara Kinská, která je narozená v roce 2009 a jede s jezdkyní Ivou Hejlovou, vedle ní je Tája, jezdkyně Leona Hejlová. Takže tady máme opravdu jedinečnou příležitost vidět pohromadě 8 koní kinských v barvě Izabel a Plaváku. Dámy a pánové, pojďme příklad, použili to prostě. Sportovní výkonnost jde až S, teda v drezuře, až stupeň S, a to je Ivou Hejlovou. V roce 2013, 14 a 15 se národní tisíce koní kinských tréninků. Takže můžeme představit Táju, ta je narozená v květnu do 18. roce 2011. Chovatelem je pan Jelínek a majitel pan Jiří Toufil. My jsme si už říkali také o Lady Jameskinské, pojďme si také o Livita Skinské, který je 7letým valachem, pohřebky dětí, na národních přehlídkách byl již oceněn dvakrát kolem prémie, i letos se také tady velice líbil, takže byl zase odměněn a zúčastňuje se se svým spolusestrou Lady Jameskou místo koní zahraničí i tady zase sedla Lenka Maršálková. Máme to chvíľku, nebudeme povídat a když tady to hezky užijete. Na ty obraty.
velký potlesk, takovouhle chvilku jsme ještě neviděli, takže dámy, velice se vám to povedlo, opravdu veliký potlesk pro vás. Jaké štěstí, že jsme mohli vidět takové krásné vystoupení ze druhý čtvrtka. Musím říct, že to sluší nejen takovým, ale velmi taky hezký. Takže ještě jednou všem děkujeme Leoně Hejlové a Ivě Hejlové na táje a táže. Děkujeme Janě Březinové a Lence Maršálkové na Lady Jane Kinské a Limitasovi Kinském. Děkujeme Barboře Chloupkové na Orieleka s Andreou Baškovou, Libušce Pulpánové na Dugátovi Kinské.